Lidé, kteří bydlí na Slezské ulici, se už brzy dočkají nových parkovacích míst. Hokejový klub uspořádal ve Verk Aréně gamingovou akci, která má ambici stát se největší svého druhu u nás. Na 18. ročník dnes integrovaným záchranným systémem dorazily stovky návštěvníků. Dobrý den, opět po týdnu pro vás máme připravený Třinecký magazín. Výstavba nových parkovacích stání na ulici Slezské na terase vrcholí. Výsledkem stavebních prací bude 67 nových kolmých parkovacích míst, zrekonstruovaný povrch cesty i chodníků a nové veřejné osvětlení. Stavební práce by měly být hotové do začátku prázdnin a na podzim přijde ještě výsadba stromů, keřů a dalších trvalek. Slezská ulice by měla být dokončena do června letošního roku a během července, respektive na začátku července, započne rekonstrukce chodníků na ulici Slezské, to znamená dlouhý chodník za domy 738, 39, 40 a chodníky navazující nebo spojující s ulicí Slezskou. Rekonstrukce Slezské vyjde na 15 milionů korun a navazující chodníky na 4 miliony. Dohromady tedy rekonstrukce bude stát 19 milionů korun. Výstavbou nových parkovacích míst na ulici Slezské město ale nekončí. V trojkové obci Třinec je registrováno 36 tisíc aut. Samozřejmě každé auto nemůže parkovat na veřejném prostoru. I když jsou vytipovaná místa, tak se potýkáme s tím, že pozemky nejsou naše. Potýkáme se s tím, že jsou drahé přeložky sítí. Typický příklad ulice Malá Jablunkovská, kdy přeložka polovičky ulice bude stát víc jak 3 miliony korun. A to se ještě téměř nic nevybuduje, protože se jenom přesune plyn. No a budeme muset asi oprášit myšlenku parkovacích domů. Po vybudování obchvatu teď bude město směřovat svou pozornost hlavně k chodníkům, parkovištím a rekonstrukcím místních komunikací. Investice jsou to ale nákladné a tak budou nová místa vznikat postupně. Třinecké gymnázium má svou televizi. Několik studentů se před časem pustilo do vytváření reportáží z dění ve škole. Na jedno takové natáčení jsme se nedávno byli podívat. Mladí televizní reportéři, studenti, pracují na Třineckém gymnáziu už několik měsíců. Jejich hlavním cílem je školu zviditelnit a přiblížit ostatním. Začal jsem se zabývat v návsi na druhém stupni. Velmi mě to baví a vlastně mě napadlo, že by něco takového mohlo existovat i tady na Gimplu. Posíláme naše reportáže do zprávíček, do České televize a je to skvělá forma, jak zpropagovat naše gymnázium. Kolik těch reportáží už vzniklo? Myslím kolem 5. Nejsem si jistý, kolem 5, myslím. No a co natáčíte, jaká témata? Zatím jsme se zaměřili jenom na akce tady v gymnáziu, ale do budoucna bychom chtěli vyrazit i mimo školu. Kolik vás je, kdo na tom pracuje? Takový náš nejužší tým je asi kolem 5 lidí. Já a ještě můj kolega jsme kameramani a stříhači a vlastně máme ještě 3 reportérky. Kde je možné ty reportáže vidět? Reportáže jsou vidět na webu Gimplu. Točili jsme vlastně různé akce školy, jako například vánoční koncert nebo různé sportovní akce a takhle. Já jsem vlastně jenom reportérka, takže já si připravím, co budu mluvit a natočíme to. Gymnázium svůj televizní reportérský tým podporuje. Podařilo se nám zakoupit techniku takovou, která odpovídá způsobu, jak je dneska je potřeba ke zpracování. Vymezili jsme prostory, kde je možné pracovat. No a samozřejmě, že v případě akcí, které se tady pořádají, musíme uvolňovat studenty na to, aby ty krásné reportáže mohly vznikat. Některé reportáže se dělají na zakázku, to znamená, že jsou akce školy, jako je Den otevřených dveří, olympijský šestiboj, Gym 3 Star a tak dále. Takže to jsou záležitosti stabilní a potom jsou ty, které se během roku pořádají. Například přijede nějaký významný člověk na přednášku, nějaká celebrita, takže také s ním děláme rozhovory. Teďka nám dorazila nová kamera, vlastně stativ, mikrofon, takže teďka se zaučujeme s novou technikou, předtím jsme točili pouze na telefon. Dnes tady máme koncert, budeme se snažit natočit nějakou krátkou reportáž, abychom to zprostředkovali lidem, kteří tady nebyli. A jak se našim kolegům práce povedla, posuďte nyní sami. Jako každý rok si sbor Gymnázia Třinec připravil jarní koncert ve spojení s výtvarnou výstavou studentů. Nejdříve zaspíval sbor pod vedením Vlasty Liberdové seniorům, kteří přišli v rámci projektu Senior Gymnázium. Poté už následoval koncert pro širokou veřejnost, kde zaspívali i letošní finalisté soutěže Gym 3 Star. Po
Po celou dobu koncertu byly k vidění i výtvarné díla studentů na téma Hudba, můj sen, Portrét a Znamení zvěrokruhu. Výstavu těchto děl připravovala Lenka Klepáčová. Celý koncert se nesl ve veselé jarní atmosféře. Pro školní televizi GYM3 Klára Brtusová, Petr Štefek a Kuba Kotajny. Opět po roce se náměstí Svobody zaplnilo složkami integrovaného záchranného systému. Technické vymoženosti policistů, celníků a nebo hasičů si užívali především děti. Den s integrovaným záchranným systémem má vždy řízenou část programu. Tu každoročně odstartují kinologové se svými psími parťáky. Akční ukázky psovodů se čtyřnohými svěřenci patří mezi nejoblíbenější program Dnes IZS. Kolegové z kinologie Fridek Místek společně s kolegou z kinologie Nový Jičín dneska předvedli základní cviky a ukázky poslušnosti. Psovodi se specializují na práce jak pachové, tak práce, které se týkají hlídkové služby obecně. Dneska byla ukázka zadržení nebezpečného pachatele, byla ukázka základní poslušnosti, základních pokynů psovoda jako takového. Kromě práce policejních kinologů z Frýdku Místku a Nového Jičína mohli lidé vidět ukázku základní techniky, kterou má policie České republiky v Třinci k dispozici. Jedná se o služební vozidlo, vybavení, bezpečnostní pomůcky, neprůstřelné vesty, donucovací prostředky. Zkrátka to, co je potřeba k reakcím na oznámení občanů, které se přijímají prostřednictvím linky 158. Kolegové z dopravní služby zde mají a prezentují vozidlo dopravního inspektorátu, takzvaného stíhače, který je speciálně upravenou Škodou Octavia se zvýšeným výkonem motoru, speciálně upravený ke stíhání přestupců, závažných přestupků v dopravě. Městští strážníci připravili poznávání různých předmětů. Děti si mohly vyzkoušet jejich služební vůz a otestovat vysílačku. Opravdu širokou škálu svého vybavení přivezli letos celníci. Kromě tradiční ukázky zabavených padělků a pašovaných kousků si mohli lidé prohlédnout několik aut a speciální rentgen. Takové jsou v České republice pouze dva. Náš velkokapacitní rentgen dokáže během pár minut detekovat a zjistit, co se převáží v kamionech nebo v železničních vagonech. To znamená, že kolegové by museli celý náklad vykládat, bylo by to zdlouhavé a díky tomuto rentgenu se provede sken celého nákladu a kolegové vyhodnotí potom na monitorech, co za zásilky je v tom vozidle. Dále zde máme vozidla Kapsch, které kontroluje placení mýtného, vozidlo Crafter, taková kancelář na kolečkách, dále dvě vozidla osobní, jedno je vlastně skryté vozidlo, jsou vybaveny terminátorem, což je zastavovací systém pro vozidla, které nám chtějí uniknout. Záchranná služba předvedla lidem nový sanitní vůz Mercedes Sprinter 4x4, který jezdí na Třinecku, a zájemcům z řad dětí i dospělých ukázala na figuríně prvky první pomoci. Je to vozidlo vybavené pro zásahy s lékařem a rychlou lékařskou pomoc. Splňuje veškeré podmínky, které dávají normy EU v současné době na svou velikosti vybavením. Samozřejmě, jako každoročně ukazujeme to, co je naši náplní a takovou tou, kterou by měli laici zvládat. V stanu předvádíme základní resuscitační postupy, nepřímo srdeční masáž a způsoby, jak by se měl zachovat každý laik v případě, že nalézá člověka, který je bezvědomý, případně, a u něho je případně zastava dechu nebo zastava oběhu. To znamená, že on má zaklonit hlavu, zjistit, jestli je bezvědomý, následně zaklonit hlavu, ověřit, jestli dýchá, nedýchá, a pokud nedýchá, je bezvědomý, pak zahájit nepřímou srdeční masáž. Parkoviště před finančním úřadem tradičně patřilo hasičům. Ti se svou širokou škálou vozidel zcela převálcovali ostatní složky integrovaného záchranného systému. Opět jsme přivezli ukázat naši techniku, což je technika, která je umístěna tady v Třinci. Jedná se o prvosledová vozidla, o takzvaný rybník na vodu, Tatru, výškovou techniku, a jako taková lahůdka je tady nový kombinovaný hasičský automobil, které v rámci Moravskoslezského kraje máme dva, jsou umístěny v Ostravě a slouží zejména gašení velkých průmyslových požárů. Hasičský žemřík samozřejmě také máme v Třinci pro záchranu zvyškových budov, a dobrá zpráva je, že v brzké
době by mělo dojít k obměně techniky, která určitě se dotkne města Třince. Jestli o něco nebyla nouze na dní s integrovaným záchranným systémem, tak to byly řady nadšených dětí. Hasiči z Třineckých železáren vytvořili mezi svými vozy dětmi tolik oblíbenou lanovku. A tak po celou dobu dne s integrovaným záchranným systémem zjíždělo bez přestání tuto atrakci jedno dítě za druhým. Dobrovolní hasiči z Lišné pak měli pro zájemce připravený hasičský sport. A kdo chtěl, mohl si vyzkoušet výjezdové oblečení a pokusit se stříkat hadicí, a to jak na terč, tak na plastové láhve, které museli proudem vody zhodit. Součástí programu byla také ukázka typu hadic a jejich možnosti hašení. To návštěvníky na náměstí nejen obohatilo o nové informace, ale také schladilo v teplém sobotním počasí. Délka hadice 60 metrů, takže pokud vozidlo přistaví blízko vchodu nebo rodinného domu, i s touto prodnicí lze provést požární zásah v celém objektu. Každý rok ukazujeme tu nádhernou spolupráci mezi složkama, to znamená policie, hasiči, záchranná služba, celní správa a další. No a každý rok se snažíme, aby to bylo trošku jiné. I letošní rok je, bych řekla, ne trošku, ale hodně jiný, protože letos je to vlastně na třech místech. Dnes tady máme den s integrovaným záchranným systémem, kdy hlavně je to zaměřeno na děti. A kromě toho běží na stadioně požární sport Moravskoslezského kraje a Olomouckého kraje, velmi atraktivní podívaná. A kromě toho běží ještě den otevřených dveří na integrovaném výjezdovém centru. Jaké byly víkendové závody v hasičském sportu a nebo den otevřených dveří na integrovaném výjezdovém centru, vám ukážeme v reportážích v příštích vydáních magazínů. Od pátku 8. do neděle 10. června hostila třinecká Werk Arena jedinečnou gamingovou událost. Red Dragon Tournament byl určený jak pro profesionální hráče, tak pro nadšence výpočetní techniky. Prostor Werk Arény se zcela proměnil. Hala se zaplnila vymoženostmi z počítačového světa. Mezi první návštěvníky, kteří si mohli nejmodernější výpočetní techniku nejen prohlédnout, ale také vyzkoušet, patřili žáci místních, základních a středních škol. Myslím si, že virtuální realita, e-sports, e-games, to je obecně záležitost, která je, řekněme otevřeně, úplně něco, co láká mladé lidi. A my budujeme fabriku pro příští generace a věříme tomu, že to je jedna z cest, jak taky propojit zase i tu fabriku s těmi moderními technologiemi. Velký zájem vzbudili herní expozice předních světových výrobců. Hrály se akční hry, jako například velmi oblíbený Fortnite, který na internetu aktuálně patří mezi nejhranější hry na světě. Nechyběl ani populární Counter-Strike Global Offensive a zájmu se těšil i nejpopulární fotbalový simulátor na světě a několik stanovišť s virtuální realitou. To vše byl pouze doprovodný program pro návštěvníky. Jednou jsem umřel a zabil jsem asi dva lidi, takže nic moc. A střílí na mě. Dorazilo tady široké spektrum lidí. Zaujali jsme mladé, řekněme i náctileté, kteří seděli nejčastěji u těch počítačů, zkoušeli tu virtuální realitu. Mnohdy ty jejich reakce opravdu byly takové, jakoby na té horské dráze jeli ve skutečnosti, nejenom virtuálně. Lidé si mohli zahrát také NHL na herních konzolích a jejich soupeři se mohli stát buď známí, jiní návštěvníci, ale také hráči z A týmu HC Oceláři Třinec. Raději hraju na ledě živě, ale kdy mám chvílku na relax, tak zapnu se PlayStation a zahraju NHL nebo FIFU a baví mě to docela. Tady jsem zahrál dva zápasy a dva jsem vyhrál, takže dařilo mi se docela dobře. Součástí doprovodného programu nebylo jen hraní her a virtuální realita, ale i dvě české vysoké technické univerzity, a to Vysoká škola Báňská a Vysoké technické učení z Brna. Studenti měli pro návštěvníky připravené vymoženosti, které sami vymysleli a zkonstruovali. To vidíme Rotogen z fakulty elektrotechniky a komunikačních technologií, kterému můžete vyprodukovat nějakou energii a vidíte například, koľko potrebujete energie na to, aby ste zasvietili žiarovky. Ďalej to máme z fakulty informačných technológií robotickú ruku, čo je diplomová práca jedného z našich študentov vonku, čo máme ďalšie expozície. Máme tam studentskú formulu, ktorú tiež konštruovali študenti z fakulty strojného inžinierstva. Potom ešte taká posledná vec, ktorú tu máme, tak to je studený oheň, je to tiež z fakulty strojného inžinierstva. Respektíve sme to tu nejak robili študenti všetci spolu a pomocou propanbutánu a jary a vody sa snažíme študentom ukázať, respektíve návštevníkom ukázať, ako im môžu horeť ruky. Na gamingovou akci, ktorá má ambici se stát v budoucnu největší svého druhu v Česku, dorazili i profesionální hráči a zapálení nadšenci počítačových her. Oh, Levada Exodata! Tak tohle to je
Šílená laťka, kterou Majestic Lions naprosto nečekaně nasazuje sobě a ta musí být hodně překvapena. V rámci tří dní se zde odehrály zápasy ve dvou celosvětově známých hrách, v Overwatchi a karetní hře Gwent. Premiérový ročník Red Dragon turnamentu přilákal poměrně širokou škálu hráčů, ať už co se týká Overwatche, kde jsme třeba měli jeden kompletně polský profesionální tým, pochopitelně byla tady i absolutní česká špička, složená převážně z reprezentantů České republiky v této hře, pokud se to dá takhle opsat, ale byla tady i nejenom spousta Čechů, řekněme, amatérských hráčů, nadšenců do Gwentu, když už zůstaneme u této karetní hry, ale byla tady i kompletní, minimálně z hlediska Evropy, špička tohoto oboru, to znamená ti vůbec nejlepší, kteří to hrajou profesionálně. Měli jsme tady hráče Gwentu z Polska, Francie, Německa, Ruska, Jižní Koreje, Rakouska a Velké Británie. Gwent je karetní hra, která je původem vlastně ze Zaklínače 3, v Zaklínači 3 získala značnou popularitu a vlastně se přehoupla do samostatného herního titulu. Je potřeba zmínit, že Gwent je vždycky dobře finančně ohodnocený a ti nejlepší hráči Gwentu jsou schopni vydělat rozmezí 50 až 100 tisíc dolarů ročně. Nám se sem vlastně povedlo z té top desítky dostat 6 hráčů. Gwent se v Česku hrál vůbec poprvé v takto velkých prostorách sportovní haly. Vítězem se stal Němec Benjamin Pfannstiel, který patřil mezi úzký okruh favoritů. Ve finále porazil dalšího profesionála Christiana Kvorninga Lassena. Finálový zápas byl velmi těžký, i když jsem vyhrál 3-0. V průběhu turnaje jsem odehrál několik velmi těsných zápasů. Dá se říct, že mý protivníci hráli celkově velmi dobře. Viděli jsme zde opravdu velmi profesionální Gwent. Během akce mohli návštěvníci potkat cosplays. To jsou skutečné převleky podle postav z jednotlivých her. Těm, kteří tyto převleky nosí, se říká cosplayeři, což jsou fanoušci her, pro které se z toho stal v podstatě životní styl. Je to o dlouhé přípravě, vlastně deset kostýmy musí vytvořit a potom je to kolem 2-3 hodin přípravy přímo před akcí. U Geralta to je třeba bělení fousu, lepení paruky, vytváření jizev, aby vypadaly jako reálný, různý stahování, aby postava vypadala jako tělesná, jako přímo ze hry, lepení paruk, dělání make-upu. Podle čeho jste si vybrali zrovna tyto dvě postavy? Je to proto, že máme rádi hru, knížky a tyhle postavy nás přímo tak oslovily, hodí se k nám. Takže za ně hrajeme rádi. Druhou hrou, která přilákala hráče na Red Dragon turnament, byl akční Overwatch, takzvaný first person shooter, neboli střílečka z pohledu první osoby, tedy hráče. Overwatch se hraje v týmech. Pozor, ale teď se to valí trošku na SUBu, mám takový pocit, že ty piky... to je nádhera prostě. Ty hrdinové, kteří v ní vlastně vystupují, tak není to jenom o tom, že by skákali a stříleli, ale oni mají i různé schopnosti. Takže se nakonec vlastně rozhoduje vždycky o tom, kdo tu schopnost dokáže jak dobře použít a kdo ten tým dokáže třeba různě zamknout a líp eliminovat. Je to hra, která se vlastně hraje ne o tom, kdo první koho zastřelí, ale kdo například ubrání nějaký bod, po případě doveze třeba nějaký náklad někam, s tím, že jeden tým vždycky útočí a druhý brání. V Overwatchi, který je započítáván do Visegrad 4 Series, zvítězil český plně profesionální Esuba tým. Nachází tam oba supporty, ale ani jeden pick nepřichází pro Majestic Lions. To je obrovský problém pro tenhle ten modrý tým. Overtime už pomalu padá. Esuba může slavit. Je to tady, dámy a pánové. Připravovali jsme se dlouho, už všichni v tom týmu máme zkušenosti s takovýma turnajema, kteří ostatní týmy možná nemají přímo, že hrají jenom z domu nebo takhle, takže to byla určitě velká výhoda a jako ukázalo se to v našem zápase. My jsme prohráli jenom jednu mapu proti polskému týmu, který bohužel skončil čtvrtý, pak jsme postoupili a jako favoriti jsme to tady dokázali i obhájit, jsme nejlepší tady. Nultý ročník gamingového turnaje s názvem Red Dragon je minulostí. A kdo ví, ale možná jsme v Třinci byli svědky vzniku nového fenoménu, který například ve Spojených státech amerických anebo v Asii láká na tribuny stadionů 10 000 lidí. Na závěr se v rámci našeho cyklu Třinec v proměnách času vrátíme do roku 2004 na první koncert Srdce Evropy. Je sobota 25. září a blíží se 16. hodina. První skupinou, která se postarala o dobrou náladu sobotního odpoledne, byla třinecká formace Griff. Prostor před pódiem u kulturního domu se pomalu plní lidmi, kteří se už nemůžou dočkat hlavního programu koncertu. Zatím je svými písničkami baví známý Blah.
blíží se začátek hlavního programu koncertu Srdce Evropy. Srdce Evropy, které bude v následujících 120 minutách tlouct především pro ústavy sociální péče ve třech republikách. První hvězdou večera je jeden z nejznámějších členů legendární skupiny Elán. Přichází zaspívat za doprovodu kytaristy Jura Burjana Vašo Patejdl! Tu najkrajší už v hlavě ľahko rozostná, to mě až mi nocou rám. Pak už pódium patřilo Leškovi Vronkovi a jeho multimediálnímu projektu pod názvem Olza. Už odpoledne začali studenti Třineckého Gimplu prodávat za symbolických 20 korun vstupenku na koncert Srdce Evropy. Papírový odznáček ve tvaru srdce. Projekt a koncert Srdce Evropy má prostřednictvím peněz od sponzorů pomoct postiženým a opuštěným dětem ze tří ústavů. Z Třince to byl Ústav sociální péče Radost, který se stará o postižené děti. Ústav sociální péče Radost má v současné době 29 klientů, jsou to klienti od 6 do momentálně 29 let, ale jsou to vlastně klienti, kteří můžou být bez omezení věku v našem zařízení. Sponzorské dary jsme zatím využili hlavně na vylety s dětma, a jinak jsme si koupili keramickou pec, vodní lůžko, parafinovou lázeň, sprchový kout s tryskama a chtěli bychom si ještě zdokonalit další do rehabilitační místnosti nějaký přístroj. Pokud nám lidi dobré vůle přispějou na dnešní akci, tak bychom si chtěli koupit vyřivou lázeň pro horní a dolní končetiny. Druhým ústavem, pro který byly určeny peníze ze Srdce Evropy, je Domov sociálních služeb v Ošťadnici. Ide o zariadení celoročné, celoročný pobyt klientů. V zariadení máme 140 klientů. Jsou to převážně ty nejtěžší stavy, dá se povedať. My jsme rozpočtová organizace. Ale samozrejme, že takéto sponzorské dary a všetky tieto peniaze, ktoré sa nám podarí získať mimo rozpočtu, sú pre nás veľkou vzácnosťou a veľmi nám pomáhajú. Zakupujeme také z rôzne zariadenia, sú rôzne polohovateľné kresielka, suché bazéniky, takéto veci proste, ktoré pomáhajú klientom naozaj žiť lepšie ako vlastne môžu. Tretím ústavem, do ktorého pôjdou peníze z projektu Srdce Evropy, je Detský domov z polských Čechovic u Bielsko-Białej. Právě děti z tohoto domova si pro třinecké diváky připravili krátké vystoupení. To je dom pomoci dětsku i rodině. Kiedyś to się nazywało, że to są domy dziecka. Jest tam różna ilość dzieci, ale ogólnie no ponad 20 dzieci. Te dzieci tam śpią, wypoczywają, uczą się albo w szkole, albo są nawet dzieci, które studiują. No i to jest dla nich jedyne miejsce, które w tej chwili mają. Jako další nastąpiła na pódium polska skupina Akurat. Koncertní pódium před Třineckou Trysí patřilo pak cymbálové muzice Šajtar. A to už na pódium přichází patron koncertu Jarek Nohavica. Právě na něj se většina lidí těšila nejvíc. Až zítra ráno v pět poručík řekne pál, škoda bude těch let, kdy jsem tě nelíbal. Kromě Šajtaru zpíval Jarek Nohavica samozřejmě také sám. Zatímco se koupeš, umýváš si záda, na největší loupež ve mně se střádá. Nechyběl ani hit o anabázi Franty Šišky z Horní Lomné. Tak se vrátí hlavu sklonil, abych tam všechno nesklonil, říkám, chtěl bych se obrátit na přítele. Říkám, chtěl bych se obrátit na přítele. Žáci a studenti dětského Štivarova pěveckého sboru při domu dětí a mládeže v Třinci. Za
Zástupci vedení města spolu s Jarkem Nohavicou pak na pódiu přivítali duchovního otce sborového zpěvu v Třinci, Václava Štývara. Ten se stal druhým čestným občanem města. A my pro vás, pane profesore, samozřejmě máme ještě jeden speciální dárek. Zeptej se, kde je Julí, zeptej se plameňáku, kdo závidí, nic nevidí, z té krásy spod oblaku. S radostí jsem přijal tu možnost si prostě zaspívat s dětským sborem a co více, se Štývarovým dětským sborem pod krásným třineckým nebem. To je zážitek, pro který jsem řekl ano. Díky projektu Srdce Evropy se od sponzorů akce podařilo získat 151 320 korun. Symbolický šek převzali společně zástupci tří ústavů pro postižené a opuštěné děti. Děkujeme sponzorům, hlavně Valmarku, městu Třinec, Třineckým železárnám a všem ostatním, kteří na tuto akci přišli, přispěli. My bychom chtěli každý rok Srdce Evropy opakovat, takže doufám, že najdem příznivce v Třinci a že budou chodit na tento koncert. Nebyla jsem nikdy na takomto něčem, je to pro mě vlastně poprvýkrát a je to úžasný pocit. Vám pěkně děkujem všetkým vlastně takto aj. Projekt Srdce Evropy má pokračovat, takže se na podobný koncert můžeme těšit i příští rok. Třinecké letní koupaliště na Lesní je v provozu od 26. května. Vstupné zůstává na stejné úrovni jako loni. Od konce června nabídne řadu novinek jako písečnou pláž nebo venkovní hry, Člověče nezlob se či šachy. Na začátek prázdnin připravila správa tělovýchovných a rekreačních služeb města Třince na koupališti akci pro malé i velké. Srdečně zve v sobotu 30. června, kdy od 14 hodin odstartuje zábavný program pro děti a mládež. Děti se mohou těšit na skákací hrady, soutěže, malování na obličej a další. Pro starší tu bude beach volejbalový turnaj a večer se mohou všichni zúčastnit Tropical Party, která nabídne taneční workshop a dobré pití. To je ze zpráv z města už opravdu vše. Za týden se na vás budeme opět těšit. Do té doby se mějte hezky a brzy opět na viděnou.